Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 60. 58. 73. 45. 7. 70. 69. 38. 42. 77. 35. 29. 28. 76. 48. 13. 27. 71. 40. A číslo 2. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 8, 2, 4, 3 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.